Jo, jsou cítit určitě. Ono to je fajn, když tým vyhrává a je větší pohoda v kabině a myslím, že všechno klape tak, jak má. Já si myslím, že tak nějaký předpoklady na ten tým, který tady máme, tak byly, tak nějak jsme věděli, že vždycky jako jména na papíře nic neudělají, takže spíš jsme šli jako zápas od zápasu a ten začátek jsme chytli, takže to nám dodalo sebevědomí a teďka se to snažíme udržet. Na to se těšíme se na každý zápas, kdy tým hraje, nebo my hráči hrajeme proti takové legendě. A kdo to sleduje, tak viděl, že poslední zápasy měl skvělý, dává hezký góly, takže na to se těšíme, že to bude velký zápas. Já si myslím, že na to ani není čas a si myslím, že by měl mít zítra hlavu nahoře. Začnu já, protože jsme si férově stříhli a vyhrál jsem střížbu, takže začnu já. Já jsem jezdil jakoby i v Rusku, byť tam jsem jezdil teda sdílenýma autama, které jsme se půjčovali takhle. A přes tu Moskvu, jak jsem hrál v Moskvě, tak to bylo docela nepříjemné, protože ty zácpy jsou tam docela velký a ty řidiči jsou tam jako takový míň ohleduplný. Takže se tam člověk naučil mít trošku ostřejší lokty a v Americe mi to přišlo v pohodě. Tam mi to přišlo v podstatě dobrý v tom, že se mohlo jezdit doprava i na červenou, takže to se mi docela líbilo. A jinak mi to přijde všude asi stejný. V tom Rusku já jsem neřídil, já jsem se trošku toho bál, jsem to viděl, jak říká Lukáš, byla to docela divočina. V loni ve Švédsku jsem řídil, hodili jsme řídili, je to tam moc fajn. Ty lidi je víc opatrnějc, je tam myslím, že i nižší maximální rychlost a bylo taky víc na pohodu. Člověk těm lidem věřil a nemusel se vůbec bát. No, tak já se snažím být klidnější, ale ne, že bych se jako rozčiloval, ale mám nějaký takový momenty ve své řidičské kariéře, na který úplně nejsem pyšnej. Já jsem taky se snažím být klidnější, ale občas někdo naštve, nebo tak občas někoho vytrobím, kdo udělá nějakou kravinu nebo to, ale když se snažím to brát v pohodě s nějakým respektem. Tak já jsem vyloženě takový komerční typ, takže poslouchám takový ty zprofanovaný rádia, který zná úplně všichni, ale občas samozřejmě pustím třeba Coldplay. Já v autě hodně poslouchám, když nejdu teda s malým, tak poslouchám AirPlus, snažím nějaký rozhovory a tak dále, nějaký podcasty a jinak nějaká muzika, teď teda spíš to jsou pohádky pro děti a různý písničky, ale určitě, jak říká Coldplay a další kapely mám taky rád. Jo, takže vždycky to je tak fanouškovsky nabitý, že i ty lidi udělají docela velkou atmosféru, takže je to vždycky jako strhující zápas a já se těším teda na každý zápas, ale vždycky takový proti tomu hráči to je speciální. Je, protože minulý zápas se nám proti hráči úplně nepovedl, takže o to větší motivace, ale ty všechny zápasy, které jsem zažil s Hradcem, bylo hezky sledovat ty lidi, jak to prožívají, možná víc emočně než ty běžné zápasy a většinou to jsou velké bitvy.